Takže ještě jednou dobrý den, já se teda aspoň představím, ještě jednou, já jsem Yasser Reis, egyptian, původem novinář a žiju tu 32 let. Takže asi vám řeknu houby o Egyptě, ale ze svých zdrojů a co jsem tak sledoval, našel jsem na hodně věcí podobných, to jsem tady slyšel od kolegu. Já to celý překopal, jak jsme seděli spolu. Já vám nebudu vykládat příliš detailně o dějinách egyptské historie, která se právě ještě dělá. Budu se snažit a našel jsem k podivu hodně podobného mezi tím, co jste říkali vy dva, a tím, co se děje dneska na ulicích a co se děje jen posledních několik měsíců vlastně, i před revolucí na egyptských ulicích. Podstatní je, že studenti byli v čele všech změn v Egyptě. Není se čemu divit, protože v zemích třetího světa je to běžný, že studenti tvoří ta užší vrstva vzdělaných, která vede ty změny. A když vám ještě k tomu řeknu, asi o tom víte, že změny v Egyptě vedla mladá generace, která použila nejmocnější a nejmodernější média, jako už to sociální sítě, Facebook a Twitter. Takže pochopíte zároveň, že ty lidé, mladí lidé, měli oči ven do světa a byli otevřeni demokratickým principům modernity a občanské společnosti. Ta podobnost je až moc nápadná, protože když jsem listoval, viděl jsem například, že 25. ledna 2011 vypukla egyptská revoluce, jeden z hlavních meeting points, místo setkání, byla Kaherská univerzita. A právě v tomto dne, nebo v tento den, oběhl jeden rok od soudního příkazu o zrušení takzvané univerzitní stráž. No, vy nevíte, co je univerzitní stráž, protože to je nepředstavitelný v Evropě, ale to je takový velký bratr, který ho jmenuje ministr vnitra, aby hlídal studenty i učitele. To nelze srovnat s Českou republikou, ale to je ta extrémnější podoba toho Egypta před revolucí. Takže Kahirská univerzita v Ain Shamsu a univerzita Al-Azhar, což je největší islamská nebo muslimská univerzita, byly dennodenně během 18 dnů revoluce jedním z hlavních míst, kde se scházeli nejen studenti, ale i normální veřejnost. Odtamtud se šlo pak pěšky na Al-Tahrir, to je to slavné náměstí. A tak se asi dala ta revoluce. Nevím, jestli mám něco vám říct o dějinách, tak fajn jenom pár vět o tom, že student v roce 79 Anwar Sadat, prezident Egypta, na kterého spáchali atentát, udělal, jak si zrušil z ústavy, přímo nechal si zrušit na objednávku z parlamentu veškeré svobody studentů na vysokých a jiných školách. Takže na jednu studenty nesměli pracovat v politice jako takové. Mubarak, který nastoupil v 81. to celé prohloubil díky tomu, že zavedl takzvaný mimořádný stav, za jehož existence jste mohli být každý z vás podezřelý a mohl vás kdykoliv zadržet a vsadit do vězení. Naši studenti v Egyptě žili, celé dvě generace téměř žili mimořádný stav, žili policejní stát. Co je ale zajímavé, že jsem objevil, že během těch 30 let vlády Mubaraka nebyl jeden týden bez studentských protestů, které se velice podobají, co jsme tady slyšeli v České republice a i v Anglii. Totiž v Egyptě nadále platí, že vzdělání je bezplatné a každým dnem vidíte útok na bezplatné vzdělání. Jakoby vláda dala vám pravou ruku a vzala vám levou ruku, ještě víc, než vám dala. Podstatně na tom je, že během 30 let, a na tom se shodí veškeré vysoké školy a střední školy v Egyptě, já jsem četl jejich menší esej nebo studie o úroveň vzdělání, vláda vám nejenom vzala, ale vláda vám nechala zhoršit úroveň vzdělání až na takovou možnost, že advokát neumí arabštinu, advokát, který by měl vládnout jazykem, protože to je vlastně podstata jeho práce. Ten neumí psát pořádně a spisovně arabsky. Novinář taky neumí psát pořádně. Čtenář taky neumí psát spisovně a pořádně arabsky. Dostali jsme se prostě do katastrofy.
Co se ovšem objevilo, že po revoluci studenti očekávají sladkou odměnu za to, že platili za revoluci krví a platili oni nejvíc krví. Nejvíce padli byli skutečně studenti z univerzit Al-Suwais, Al-Mansura, Kahiry a Alexandrie. Byli to opravdu vysokoškolské studenti, kteří vždycky šli v čele a vymýšleli pěkný hesla jako bez bohatých rodičů, studium na piču. Je to pěkný samozřejmě, je to pravda. A lidé v Egyptě dneska už druhý měsíc, nebo už třetí měsíc po pádu vlády čekají odměnu. Nedostává se jim odměna. A vypadá, že se jim vůbec nějak nedostane. První odměna měla být zrušený stráž. Dodnes nevymohli zrušený stráž, i když vlastně byl vydán soudní příkaz. Takže vidíme, že v zimě jako Egypt soudní příkazy se velmi aplikují nebo vůbec. Nezrušili útoky na bezplatné vzdělání ve formě různých poplatků. Každý rok vláda vymyslela 10 až 15 všelijakých divných poplatků po troškách, aby lidi zmatla a nechala za všechno platit. Zatím se to nedaří, protože vláda nemá peníze. Vláda řve, že donátoři, kteří by jí mohli dát peníze, jsou Mezinárodní měnový fond a Mezinárodní banka, které zároveň s penězma přinesou neoliberální myšlenky na zrušení, vůbec na zrušení tohoto bezplatného vzdělání. Řeknu vám, že Egypt je země, kde je zhruba 40% žen negramotných, katastrofa, a 30% mužů negramotných, a teď zkuste. A ještě řeknu vám, že téměř 40% lidí žije pod úrovní chudoby, a teď zkuste ještě zrušit bezplatné vzdělání. No, nakonec někdo ale říká, jaký to bylo vzdělání v tomto státě, když státní nebo veřejné školství byl úplně krachlý, nefungovalo. Viděli jsme úroveň lidí, kteří to absolvovali. Já jsem vám našel nějakou zajímavou věc, která vyšla v roce 2008 ještě, jako příklad. Nebudu dlouho, jenom ještě pár minut. Tadyhle je pamflet, který, objevil jsem asi 25 studentských svazů a hnutí, které fungovaly přes veškeré zákazy a uspořádaly různé akce a demonstrace. Ještě před tou revolucí jako takový, v březnu 2008 vydali pamflet jménem Chceme, tak to překladám přímo, v přímém přenose, tak promiňte mi nějaké chyby, ano. Chceme naše právo na bezplatné vzdělání, kde je vzdělání bez poplatku. Dále ten pamflet, který vydalo hnutí Moje právo, tak se jmenuje hnutí, ve spolupráce s hnutím Můžeš, jako jste mi na to máte. To je v arabštině. Můžu, ale nám se nepodařilo nějak to propojit. To potřeba. Zde nabádají studenti, aby všichni veřejně a hromadně přestali platit nezákonné poplatky. Nevím, jak to funguje v České republice, ale myslím, že nemůže ministerstvo zavést poplatek nezákonně. Nebo je to možný, aby vám někdo zavedl? Ne. V zemích banánových republik třetího světa zavedou vám nezákonné poplatky. Zákon mluví něco a oni zavedou poplatky z některých důvodů. Další, zde jsem také našel další pamflet, říká silné hnutí za skutečně bezplatné vzdělání. Začíná tím, že naše vláda tvrdí, že vzdělání má být stejně důležitý jako voda a vzduch, to znamená, že má být zdarma. Ovšem taky tvrdí, že vzhledem k inflaci a mezinárodní krizi ekonomické a zvyšující se ceny knih, papíru a tak dále, je nutno platit poplatky. Neplatné poplatky, protože za A, za B, za C a D. A tohle vyšlo před asi rok nebo rok a půl před revolucí. No, zkrátka dobře, abych vám řekl pravdu. Co tady slychám denně o tom, že se zavádí, že se ruší bezplatné vzdělání, je tlak i na chudé státy třetího světa, aby to též se stalo. V Egyptě to není průchozí v těchto dnech, protože lidi jsou v revoluční euforii. Oni nechají studenty, uspají studenty a za pár měsíců se na to zapomne. A zavede se poplatky, oficiální poplatky za školství. A já myslím, že problém je jinde. Problém je v
tom neoliberálním myšlení a náhledu na světě, který je nám diktován někde mezinárodními korporacemi a organizacemi. Toto vše, co mám vám k tomu řeknu, a kdybyste se zajímali více o Egyptě, jako takový, mám pro vás informace. Děkuji.